Ahoj, já vás vítám u tutoriálu, nebo spíš takové série tutoriálu na modelování modů a všelijakých blbostí do hry Landwirtschaft Simulator, nebo jak se to vyslovuje, neboli zkráceně LS Simulator 2013. Samozřejmě bude se to dát použít i do 2011, i do 2009, ale to je úplně jedno, kam si to použijete, ale hlavně budu se zaobírat 2013. Takže co budeme potřebovat jako základ na vymodelování něčeho, tak základem je nějaký program, ve kterém se modeluje. V prvních dílech se budu věnovat tomu modelovacímu programu, pak se budeme věnovat něčemu dalšímu a zase něčemu dalšímu. Takže můžeme už přejít na název programu. Program se jmenuje Google SketchUp a teď si můžete vybrat verzi. Mám tu verzi 8 z roku 2012, pokud se nepletu, nebo 2011, teďka nevím. A SketchUp 2013, čili ta je z loňského roku, ta je 2013. Já budu používat 2013, ale v podstatě, když se na to podíváte, tak je to úplně stejný. Zapneme si teda 8 nejdřív. Zapni se. Stávkuješ? Stávkuješ? Tak, pojď. Pojď, honem, no. Tak, a teď jsme vlastně v základní tabulce, kde si vybereme template. Myslím, že to je pozadí, nejsem si jist. Pardon, jsem si potřeboval odkašlat. Proč tady jsou třeba dvě stejný? Já si vždycky volím tady ty první, ale proč tady jsou dvě stejný? Protože když si to přečtete, tak tady je napsaný inches, nevím, jak se to anglicky jako přeložit, no, jako jak se to anglicky přečte, moje angličtina je strašná, takže to omluvte. A tady je meters, čili metry, ale inch jsou palce, to možná znáte, jo, a takže inch jsou palce, já volím meters, metry. Pak tady můžeme i millimeters, čili jako měření v milimetrech. Jako možná by to bylo lepší, ale já nevím, já jsem si nějak zvykl na meters. A tak dáme tady toto, milimetry. Tak a dáme tady v rohu vpravo start using SketchUp. Tak. Teď by nám měla najít vlastně to prostředí, ve kterém se vlastně už modeluje. Takže jako základ tady máte nějakého panáčka pro nějaký měřítko. Já to osobně ho mažu vždycky. Jo, ale nemusíte. Tak, teď se dostáváme tady k těm nástrojům. Nástroje jsou v podstatě stejný, jak v 13, tak prostě se to podobá, jenom to trošku jinak vypadá. Kdybyste dělali zároveň se mnou s tímto tutoriálem a dělali jste v 8, tak a nevěděli něco, tak mi klidně napište na Facebooku, který, když tak dám do popisku videa, takže tam mi napište. Takže když vlastně ho zapnete, ten Google SketchUp, tady ten, tak tady vlastně máte jenom nástroje základně, tady ty nahoře. Tady tyhle tu nemáte. A proto třeba se pak lidi ptají, jak jsi udělal toto, když to tam vůbec není. Jako je to tím, že vlastně si musíte přidat ten rozšířený set těch nástrojů. Dáme Vive, Toolbars a tady jo, large buttons a
Ze začátku máte zas škrkli jenom tady toto Getting Started. Jo, a to jsou tady ty. Jo, a já jsem si vlastně jenom tady pod tím odškrkl to Large Toolset. Pak jsou tam další, ale vy je nepotřebujete, tady ty, myslím, nepotřebujete jako k nějakému tvoření. Takže já už můžu tady tenhle Google nebo tady ten SketchUp vypnout. Dáme ne. A přejdeme k 2013. Čili tady ta tabulka, co za chvilku naskočí, je úplně stejná, jenom má trošku jinou barvu. A když dáme template, můžeme si zase vybrat, třeba si vybereme ty milimetry, je to úplně jedno, co si vyberete, jestli se vám líbí měří v metrech, milimetrech, jako, to záleží na vás, dáme start using SketchUp, dal jsem si milimetry a ale tady panáčka zase jak v 8, takže dáme erase odstranit. Takže tady zase je plno nástrojů. Trošku to tady vypadá jináč, ale je tady zase plno nástrojů, které tady ze začátku nejsou. Ze začátku tady je jenom tady ta spodní lišta, tady ta, kterou teďka pohybuji. Tady ta. Já když tak ve videu pokusím se tam dát nějaký rámečky, třeba červený, abyste viděli, co zrovna dělám, protože nevím, jestli si třeba všimnete té myši, kde je zrovna. Radši tam dám nějaký upozornění. Klikni sem, klikni tam, jo. Tak. A zase dáme Vive, Toolbars. A teďka tady už to vypadá jináč. Tady už na to klikneme a už tady si odškrkáváme. Jo, tohle tam třeba nechci, tohle tam taky nechci, nepotřebuju, už to tam mám. Jo, a já tady mám zaškrkli jenom 4. Warehouse, Standard, Large Toolset a Getting Started. Teď tam nemám nic. Getting Started to je ty, co tam jsou ze začátku. Pak se si zaškrkal Large Toolset, Warehouse a Standard. Jo. Warehouse jako to osobně tam nepotřebuju, ale nevím, proč jsem si to tam dal. Na Warehouse žádný modely nedávám, z Warehouse nic neberu. Jenom jednou jsem si bral motor jeden, protože jsem potřeboval na vyzkoušení něčeho, ale o tom Warehouse to si povíme až někdy na konci teď tady toho dnešního videa. Takže dáme close a už se můžeme přesunout do ovládání. Ovládání je klasický myší. Levé tlačítko vlastně jenom takhle můžete označovat. Jo, pravým tlačítkem třeba kliknete na něco, třeba teďka udělám tak kolečko a vy na něho kliknete a můžete třeba dát erase nebo něco takového, jo. A prostředním tlačítkem neboli kolečkem, vlastně když ho s ním točíte, tak oddalujete a přibližujete kameru. Když ho zmáčknete, tak se otáčíte podle nějaké osy, která je jakoby neviditelná. Teda myslím, že to je podle nějaké osy. Teď si vůbec nejsem jistý. Ale když k tomu stisknete levé tlačítko, tak se můžete posouvat. Jo? Ale musíte držet kolečko a zároveň levé tlačítko. Pravé tlačítko to s kolečkem zároveň nic nedělá, nemá žádnou funkci. Takže už se můžeme dostat k nějakým prvním nástrojům nebo tak. Takže klasický šipka, tou jenom označujete, jo, označujete věci, pak je tady guma, to klasicky mažete, tady je tuška, kterou se dají dělat čáry, ale
kterou se dá kreslit, dají se dělat čáry, ale jenom po příčkách prostě. Jakože sourovně, že se vám je nepodaří udělat křivý. Jo? Tak. Tady je čtverec, můžete udělat, nebo nevím, jestli to je čtverec, ale je to prostě čtyřúhelník nějaký. Jako, že si můžete udělat obdélník. Kosočtverec nejde udělat třeba, ale můžete si ho pak otočit. No, a máte třeba kosodélník, kosočtverec, jo? Tak dále tady je kruh. Tím klasicky děláte kruhy. Jo? Klasicky děláte kruhy. Pak je tady šestiúhelník. Tím děláte šestiúhelníky. Třeba na matičky můžete udělat. Matičky si s tím můžete udělat někde. Já to používám na matky. Jo? Tak. Tak. Dále, co tu mám, je... já si udělám teďka čáru. Takhle třeba. Dále tady toto. Tím se dají dělat oblouky nebo půlkruhy. A dívejte, můžete prostě dělat nějaké oblouky. Ještě jsem zapomněl vysvětlit, že jsou tady 3 osy vlastně. Zelená, červená, modrá. X, Y, Z. Zetová je, myslím, Z je modrá, ale tady ty fakt nevím, jako já jsem se to sice učil, jsme to měli v matice, jsme se to učili. Nevím proč, se na střední učíme osy, divné, ale na střední matice učit osy, ale učili jsme se to, ale já si to nepamatuju. Takže jako teďka bych vám zalhal, která je která, ale tady tou tuškou prostě se dá malovat v těch osách, čili když to máte takhle, tak to budete mít ze šikma. Když to budete mít jakože se vám to zazelená, tak to máte v zelené ose. Když to máte v červené, teď jsem pohl, takhle to máte v červené ose, čili to budete mít zase rovný, zase v zelené, budete to mít zase rovný, jo. Teďka v červené budete to mít rovný, v modré, v zelené, no. Chápete, ne? Tak. Jo, můžete udělat nějaký patvar. Jo? Tak. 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 Promiňte, že si tady hraju, ale jako já vám to chci ukázat. Jo, můžete cokoliv udělat prostě. Jo? Tak. Označíme. Dáme rase tak. Dále, co tu máme, je toto. Proto si udělám třeba čtverec. Nebo obdélník, to je jedno. Vy znáte, že si tady z toho můžete třeba udělat krychlý taglec, jo, ale, nebo kvádr, nebo co to je. Ale je tady tlačítko vytáhni za tlač. A jenom kliknete a můžete to vytáhnout a udělat z toho nějaký kvádr, jo. Pak je tady takový tlačítko, to je odsaď, nebo když jsem měl ještě českou osmičku, teď nevím, jestli mám českou, ale je to jmenovalo se to tam něco jako odsaď. A
Když třeba takhle kliknete, tak vám to zmenšuje vlastně ten tvar, co si označíte. Třeba si uděláte, dejme tomu, že takhle si uděláte oblouk, takhle si na to uděláte druhý oblouk, jenom tak, jo, a teď potřebujete, že si vevnitřku chcete udělat, Ježiši, já mám označení tamto, aha, tak, teď si dáte odsadit, jo, a teď si to uděláte takhle, tak, tady vevnitřku to vymažete, tak, máte něco jako bazén nějaký primitivní, jo, takhle se to dělá, tak teď si vytvořím zase nějaký objekt, protože jsem si je smazal a já teďka na další což je tady budu potřebovat objekt. Je to přesouvání objektů, čili když kliknete jenom tady na tu osu, tak budete přesouvat jenom tuhle z osu a budete ji přesouvat, můžete ji přesouvat kamkoliv v podstatě. Jo? A budete vytvářet úplně nějaký nový patvar. No, jenom roh si můžete chytnout a prostě ho takhle vytáhnete. Můžete si udělat kovadlinu. Znáte kovadlinu, ne? Víte, jak vypadá, no, tak možná si budete ji moc udělat. Tak. Když to celé označíte, tak to můžete přesouvat. Jo, jako celek. Tady to tím otáčíte. To si takhle skliknete, jo, podíváte se, tady je to tak zelený, takhle je to červený a nahoře je to modrý. Čili si řeknete, že to chcete otáčet v té zelené ose, to dáte takhle si toto a takhle se posunete, takhle si to otočíte o 90, o 180, matika, 200, ne, kecám, jo, 280, nebo tak nějak, 270, myslím, nevím, fakt nevím, 306 a tak 360, počítáme tak, 90, 180 a 270 a 360. Jo. Dobádali jsme se k rozhodnutí. Takže dále tady toto. To je měřítko. Můžete zvětšovat, zmenšovat, cokoliv. Dále tady metr. Kliknete někam, můžete změřit. Velikost se vám ukáže buď hned vedle toho, anebo tady v rohu. Jo? Funguje to jako, že když někam kliknete, tak pak vám se tady udělá takovej bod, že vy si třeba naměříte, že chcete takhle se vám dělá jako taková příčka, jako. No a teďka podle toho pěkně rovně aspoň uděláte čáru a máte to rozdělený na 2, jo? Snadně chápete. No jo, jenomže jak třeba smazat tady ten bod, co jsem tady udělal. Tady jde vidět, tady, jo? Jde vidět ten bod, co jsem tam udělal. Jak ho smazat, když přesto máte čáru? Vy si můžete smazat tu čáru. Jak to vyřešit? No proto tady vymysleli takovou vychytávku, že když dáte edit a tady najdete delete guides, nevím, a zmažnete to, tak se vám odstraní všechny ty body, co jste udělali metrem. Dál tady máme odkazovou čáru, to si můžete třeba tady kliknout a tady tak a můžete si tam napsat, co to je třeba. Jo, takhle si tam můžete něco napsat, ale já to nepoužívám, na co mi to je. Tady máme kyblík s barvami, základní barvy tam nějaký jsou,
Pak si tam můžete v podobě fotek přidávat další svoje textury, jo. Vidíte, můžete barvit, jak chcete. Ale když budeme chtít modelovat, pak nějaký model a dáme tady in models, takže se nám ukážou všechny barvy, co jsou v modelu. Vy třeba, tady ta barva tam není použitá, ta byla na tom panáčkovi, jak je tady ze začátku. No jo, jenomže ona je tam zbytečně, ona vám to zbytečně bude vytěžovat, budete mít větší soubor. I když to nevím, ale je tam zbytečně, tak proč ji nesmazat, když ji nevyužíváte. Jo? Takže proto vždycky já, když přijdu, tak si všechny barvy smažu a doporučuji radši při modelování nebarvit v Google SketchUp. Já někdy v tom barvím, někdy ne, ale my si ukážeme i jiný programy, ve kterých se dá barvit a jako v téhle sérii tutoriálu si ukážeme i jiný programy, kde se dá barvit a tak. Jo? Pak tady jsou všelijaký fencing, že vám to udělá jako plot, že je to průhledný, jenomže dívejte se, že to je na tady ten kvádr se to zrovna rozloží několikrát. Ono je to tím, protože tady se pracuje ve velmi malém měřítku. A no a já teďka to měřítko nějak jako nevím, já to nepotřebuji, já třeba, když si něco dělám, třeba do traktora nebo tak to vždycky udělám třeba velký a pak až nakonec si to zmenším, jo. Pak se to dá ještě zmenšovat v Giants editoru, jo, což si ukážeme někdy příště. Ke Giants editoru se dostaneme asi jako poslední nebo předposlední, uvidíme, jestli budeme jako v téhle sérii tutoriálu dělat i in-game, jako já se na to moc protože já to neumím. Já vám to řeknu takhle, já to neumím. Ale jako byl bych ochotný si to nějak naučit někde. A když tak bychom mohli, když tak byste si to mohli taky naučit. Nebo nějak jenom zjednodušený manuál. V prvních dílech, nebo spíš v dalším díle, ještě se sice tady nedostal ke všem nástrojům, jo, ale v příštím díle budeme už prvně modelovat něco. Budeme modelovat zatím jenom nějaké doplňky do nějakých traktorů, jo. Zatím žádného traktora modelovat nebudem, protože to já si když tak něco připravím v zákulisí, neboli off-screen, si připravím třeba nějakého lehkého traktora, nějakého, jo, a prostě vy si můžete taky něco připravit, a nebo si můžete říct o tam toho, možná teda vám ho půjčím a budete s tím moct zkoušet in-game nebo něco takového dalšího. Tak, je tady plno pak těch, jo, barev a tak, takových vzorů. Water třeba si můžete přidat. Pak se tam dají přidávat textury i obrázkama, ale to si ukážeme když tak příště. Tak a posuneme se dál. Tady máme nástroje pro ovládání kamery, což jsem mohl ukázat na začátku, ale myslím, že to je zbytečný. Tady tím se dá přibližovat, jo. A akorát vás může zajímat to je jakoby od centrování, nebo jako, že vám ta kamera, třeba mně se stalo, že jsem třeba přibližoval tak dlouho, že se mi pak nešlo přiblížit ani ho dali. Takže jsem jako, musel bych se nějak zbytečně posouvat až někam do Tramtaria a tam to udělat, protože tak jsem to jednou dělal, ale a šlo to, ale dá se použít toto a ono vás to tak jakoby odhodí někam trošku dopryč. A to už si můžete pak přiblížit. Takže dostáváme se k dalším jak se to jmenuje, nástrojům. A další je tady ten. Tohle je čára, kterou si můžete dělat podle ruky, čili libovolná čára. Jo? Prostě potřebujete něco libovolně nakreslit. Já jsem tím dělal třeba na traktor blatní, teda zástěrky vzadu, protože ty vždycky bývají takový ty pokřivený trošku. No jako dole jakože jsou takový strapaty, jakože potrhaný, víte, ne, chápete? No. Ježiš, teď se nějak divně otočím, tak.
A tím jsem to dělal. Tady je move, to jsme si ukazovali, to jsme si ukazovali, to jsme si ukazovali. A teď vám ukážu takovou vychytávku. Třeba vy si chcete udělat komín, jo? Takhle si uděláte. Základ je udělat si kolečko, jaké chcete průměru. Takhle si uděláte čáru, takhle si uděláte druhou čáru, jak chcete ho mít zaoblený třeba, jo? Vy si ho chcete mít zaoblený, jo? Teď si tady uděláte takovýhle koleno, jo? Toto odstraníte, tak. A teď, jak sakra to udělat tak, abych to zaoblil? Když to vytáhnu, tak to nejde. Tak to nejde. No, ale je to takové speciální tlačítko, které je toto. Follow me, následuj mě. Když klikneme na to kolečko a pojedeme po té čáře, tak ono vás to následuje. A uděláme to takhle pěkně. Až do konce. Jo? No a máte nějaký výfuk. Nebo takového, něco podobného. Dobrý, ne? Dá se to dělat i třeba do pravého úhlu. Když si uděláte takhle kolečko, takhle čáru, a teď dáte follow me, tak, pojedete takhle. Sice to bude vypadat divně, ale dá se to i do pravého úhlu, přímo, jako bez zaoblení. Jo, jako tady s tím si můžete vyhrát, jak chcete. Tak. Dále tady je měřítko, to jsme si říkali. A tady už jsou nástroje pro jenom nějaký, třeba toto jsou kótování, uhloměr, odkazová čárt, osy, 3D text. 3D text můžu ukázat. To je třeba, že si uděláme něco a tam si chceme něco napsat. Takovým jakoby 3D textem. No. Co je? Co je? Jo, dobrý. Tak a tady napíšeme, co chceme, jo? Tady si napíšeme velikost, jak to chceme a dáme place. Ono je to tak velký a dáme si to sem. Jo? A teď si můžeme vzít měřítko, čili to mám tady a můžeme si to zmenšit. Jo? Aby jsme to neměli tak velký. Doporučuji při psaní na nějaký model, jako nebo tak, no prostě když chcete udělat nějaký text třeba na modelu, tak nedoporučuji to používat, jako. Protože já jsem to použil a při převodu mi to udělalo takový blbosti, prostě, že mě to tak rozhodilo a ten text samostatný byl větší než ten model. Čili mě to udělalo úplný blbosti, půlka textu tam nebyla. Nechápu vůbec, kde se stala chyba, ale nevím, jestli se to stalo už někomu, jestli se to stává všem, nebo jestli jsem to jenom já blbě někde udělal, ale prostě stala se chyba, no. A rozhodil jsem to. Takže 3D text nedoporučuji používat. Tady zase máme nějaký kamery, tohle je pro nějaký animace, že vy si třeba chcete tady něco si postavíte a chcete to nahrát. A nechcete okolo toho kroužit jak debil, tak tam nastavíte nějaký pozice a ta kamera takhle vám to obkrouží pěkně. Ale vůbec nevím, jak to používat, nevím, jak to funguje. Nepoužíval jsem to nikdy a to je vše. Tak, to je tady k tomu vše, teď se přesuneme sem, tady je nový soubor, otevřít soubor, toto je uložit soubor, vystřihnout, kopírovat, vložit, smazat, šipky zpět, jo, tisknout informace o modelu a ještě můžu ukázat, že jednu ještě aplikaci, nebo jako aplikaci, no tlačítko tady, který se jmenuje komponent a je to tady toto a vy si můžete vytvořit komponent. Třeba vy si uděláte třeba šroubky a matičky třeba na váš traktor a řeknete si, no já je tam budu používat víckrát, jo, ale teď je budete zrovna potřebovat a nebudete je moc nikde vykopírovat, protože se může stát, že skopírujete víc částí, tak si na začátku uděláte komponent a dáte si create a pak je tady někde ten seznam komponentů a tam si to můžete najít a vložit to do toho, jo, znova.
Pardon. A můžete tam vložit několikrát. Takže to by bylo asi vše. Ještě k tomu warehouseu. Kamarád se mě ptal, nebo vy se můžete ptát, co to vlastně warehouse je. Warehouse je skladiště. A kamarád se mě ptal, kdo vlastně tvoří modely na warehouse, na to skladiště. Já jsem mu odpověděl komunita, protože v podstatě to tvoří komunita Google. Vy se přihlásíte do Google, vy si třeba, tady v tom si vymodelujete, nevím, třeba hovno, jo, chcete si s tím hovnem pochlubit, jo, tak se přihlásíte do Google a můžete ho sem hodit, jo, a pochlubit se s tím a ostatní si ho můžou stáhnout. Ale jako já tady má nic neberu, třeba když se podíváme, jenom orientačně sem napíšu Tatra, jo, tak se podíváme, co nám to vyhodí za šitky. Jako některý jsou fakt pěkný, ale něco je třeba šitky. Třeba se můžeme podívat tady na to jsem zrovna včera, když jsem tady ten tutoriál točil, protože já jsem jaksi pak zapomněl na to, že točím jenom plochu, no. Takže jsem tady tuto Tatru zrovna zkoušel a když si dáme download model teda, dáme ano, tady si vložíme, tak se na to díval, že to je strašný fekál. Že to ani moje říkal, jako to ani moje prdel je hezčí než toto. Jako, pardon, pokud někde se na mě dívá majitel zrovna tohoto, tak se omlouvám, ale fakt i moje prdel je hezčí. Toto vypadá strašně. A jak je to průhledný, to je strašný. To je strašný. Radši to smažu. Nechci tu mít fekálnosti. Sakra. Co se stalo? Do prčic. Sakra. Spadl Google. SketchUp. Ach jo. Tak doufám, že to nějak nenarušilo moje natáčení. Dáme start using SketchUp. Nevím, proč to spadlo. A ještě co jsem chtěl jako poslední ohledně toho warehouseu je, že vy si můžete, tady je tlačítko share model, jo, a tím pádem tady se přihlásíte do Google a můžete sdílet váš model. Takže já si myslím, že tohle by bylo vše. Program Google SketchUp dám do popisku videa a příště už si něco základního budeme modelovat. Takže snad to bylo vše a všem srozumitelný, takže mě už nezbývá jenom se rozloučit, takže čau čau.